Jo, měl Satěna mě vlog 3 i nemluje ty dvě tak mají. Já na mě vlogy čtat mluje. Ale do sledu čekám jeho polčičky vlog. Fondky nemluje. Pa! Ne? Skoro bony like nemo. Skelči. Čihani, čutej ty. Můžu se spošífat. Pak spošívat, pak budeme si blic. Ta blica má kartové sáhet. No. Ale tož na kalzu telefon jdem. Stop nějers. Ale tož tě náme pos. Ten nějers, jak bude telefon jdem. Čili, jakom, tohle keč to jakom gry, ale šu, nebo pak jakom dětička psajnu, ale keč to jakom kapříš, a mám mikrofon i bon. Se zahere. Bon, fotrula, škoj, fotrula. Zde, ta, iš, já bych byl nějak, a ty víš ten matmi. A škoj? Škoj! Jo, mě. Tašky na bo. Bo. Ti na bo. U mě. Ebo na saltin. A moc to vrava pak. Uhu, uvrava mě. Jsi vrava. Jo, mě. Tak, já nebo nevěděl, když jdu na mě obličí, tam mám tot, mě obličí mašom, si jdu na like, subscribe, stáš poškojím, tě trkout. I like you, man, man, like. Lěňa. Jo, mě jsi mnoha kamíra. Mě pát to by nevím. Mě motrost náš. Což je mě bro. Což je mě. Řečíky vlogy, vlogy tak mají del díl. Del díl. Co ty náš díl. To markůra. No, která. To markůra, která mají dál. A to psa. Ale to psa nogu dál, pak máme dál. Ale to psa. Já už nějak, já to můžu jít na salon. Ale jaké nám je? Já pracuji čekat. Ale jaké nám je čím? Si pomoct, pak jsem těpala. S čím si to vrejt? Čím to je vrejt, a? OK, já si to je vrejt. A pot. Až, mám. Komešku. Bošt. A sem, komešku, prosím, bol. To je dělím dělím. Ale, já líbdo ninjic. Lidi to byli jsem zimět. OK. I am the one, the one, you say. Tickled. Yon, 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 Respektive. Ama çıkıyor ki hayvanı. Musmazını bir tümlüyor. Siz ki hayvanı. Musmazını bir tüketse ki hayvanı. Ha. Taşkanı skup. Salgan. Ama bir sigara. Ha. Pek ya pes minuta. Derin kuş.
Was? Ey, du. Also, das ist ruhig. Was? Ich wollte schon mal mit dem Sortan. Ich bin ein Kompaktleder. Also, Like subscribers. I love yous. Tas ka mēs kur mēs šatīti šo. O se man na ni dela tam ka vole vok mēs kur mēs kur dēdi tā pitu dēdes dēdes stadioni atleta čant. Ka mē vok štuči potaši fun mē bod like subscribers. A ne? Ei. How much? I really, I don't know where I'm.
in my room. They said a little bit. La! Se kama su ne, evan bađe. Oh, how it went with a lark. A bi vjen, mi sa lan, me lujt. A ne? Ok, nja. Arzu, Na mne, special tip, ka për čučke, like, subscribe, edhe, musara ne me do.